vítám vás u prodeje unikátního rodinného domu s prostornou zahradou v Brandýsku u Prahy. Objekt se nachází na klidném místě, avšak pár minut cesty od dálnice D7 u letiště. Rodinný dům je kompletně zděný a tvoří ho dvě samostatné bytové jednotky. Jeho stav je sice původní, avšak velice zachovalý a pravidelně udržovaný. Vytápění je zajištěno pomocí dvou plynových kotlů. Celý objekt je napojený na kanalizační i vodovodní řád a samozřejmě elektřinu. Pozemek se rozléhá na ploše 2046 m2. Uspokojí tak i ty nejnáročnější požadavky. Pro váš vozový park jsou zde k dispozici dvě krytá parkovací stání a garáž se servisní jámou. Vám nedostačovala aktuální obytná plocha rodinného domu, jsou zde k dispozici rozsáhlé půdní prostory. Pro více informací či osobní prohlídku mě neváhejte kontaktovat.